V galerii města Blanska byla 30. července roku 2000 zahájena výstava obrazů, grafiky, kreseb a animovaného filmu akademického malíře Josefa Kábrta z Lomnice nad Popelkou. Výstava byla otevřena k jeho nedožitým 80. narozeninám. Vedoucí galerie Ivana Mašátová přivítala všechny přítomné a hlavně malířova syna Petra Kábrta. Potom starosta města Blanska, inženýr Miloslav Kala, pozdravil návštěvníky vernisáže. Hlavní proslov k výstavě pronesl Ludvík Kundera. Josef Kábert pocházel z velmi skromných poměrů. Od mládí tíhl ke kreslení, měl jednoznačné kreslířské nadání a nebylo pochyb o tom, že jeho cesta bude směřovat za malování. Řekněme si dále něco o autorovi. Josef Kábert se narodil 14. října 1920 v Lomnici nad Popelkou. Od mládí projevoval výtvarné sklony. Studoval nejdříve na státní odborné škole keramické v Praze, kde byli jeho profesory Václav Okálek a Jan Znoj. V roce 1936 byl přijat na umělecko-průmyslovou školu v Praze a studoval v ateliéru profesora Františka Kysely. Studia na této škole ukončil v roce 1941 u profesora Jaroslava Bendy. Josef Kábert odchází do Zlína, kde se stává spolutvůrcem našich prvních animovaných filmů. Odtud přešel do pražského studia Bratří v triku. Záhy se stal Josef Kábert spolutvůrcem i režisérem více než 30 vynikajících animovaných filmů, které byly oceněny u nás i v zahraničí. Velmi rád Kábert vzpomínal na spolupráci s Janem Effelem, jehož kresby pomáhal oživovat pro celovečerní film Stvoření světa. Televizní diváci si jistě dobře pamatují na 13-dílný Kábertův seriál Večerníčků o klukovi z plakátu. I když práce ve filmu byla náročná, hodně maloval a kreslil. Ilustroval v té době také několik knih. Soustavně se však malířské a grafické tvorbě věnoval od roku 1979 po odchodu do důchodu. Obrazy Josefa Kábrta našli mnoho obdivovatelů na početných výstavách doma i za hranicemi. Autor sám kdysi řekl: maluji děje, které se odehrávají v mém nitru. Každá fantazie, každý sen, každá lidská tužba mají své reálné základy. Jeho malířské dílo promlouvá k divákům srozumitelně a klade si otázky, které lidi vždy zajímaly i trápily. Protiklady dobra a zla, lásky a nenávisti, krásy a ošklivosti byly častými náměty Kábertových děl. Zářivými barvami zobrazoval krásné ženy, ale také šklep podivných, fantaskních postav. Josef Kábert byl velkým obdivovatelem malířství přelomu století, secese, symbolismu. Jeho bohatá fantazie však nemá mnohdy daleko k vidění surrealistů. Základem každého Kábertova díla, obrazu i grafiky je mistrná kresba. Pečlivě promyšlená je i prostorová a barevná kompozice každé jeho práce. Sugestivně dovede zachytit atmosféru zobrazovaného námětu. Vysoce si Josef Kábert cenil svých kreseb, kterým věnoval obrovskou pozornost. Je často pak převáděl do grafické podoby leptu nebo litografie. Tak vznikaly četné volné grafické listy i drobná exlibris a novoročenky. Zejména cykly leptů jsou základem jeho krásných bibliofilských tisků, jimiž doprovodil texty Josefa Seiferta, France Kafky, Karla Jaromíra Erbena, François Viona i texty biblické. Rozhodnout, která část tvorby Josefa Kábrta je významnější, zda jeho práce pro film nebo činnost malířská a grafická, je nesnadné, ba skoro nemožné. V obou těchto oborech výtvarného umění vykonal kus dobré, poctivé a objevné práce, která oslovuje své diváky, zneklidňuje je kladenými otázkami a jindy zase uklidňuje svou vyvážeností. Můžeme jen litovat, že Josef Kábert nečekaně a v plné práci 7. února 1989 v Hradci Králové zemřel.
Na vernisáž přišel všechny přítomné pozdravit kamarád Josefa Káberta, herec Lubor Tokoš, který zavzpomínal na jejich vzájemné přátelství a přednesl báseň Janka Skácela Píseň o srdci. V malinkém krámku, ve kterém čas dříme, půvabná prodavačka řekla mi: dobrý den, pane. Čím vám posloužíme? Hlas mi jako vedvábí. A když jsem pravil, že chci její srdce, namítla tiše: to se smí. Srdce, můj pane, to se neprodává. Srdce je přece víc než diamant. Ta věc se, pane, jenom darem dává. Já svoje prodat nehodlám. Smekl jsem klobouk, opustil jsem krámek a byl jsem na ulici sám. Ta dívka ale za mnou z krámku vyšla, s hedvábí hlasem na mne volala: nermuď se, chlapče, že jsem byla pyšná. Já nechtěla být k tobě zlá. Za lásku, hochu, dám ti svoje srdce. Za lásku bych je rozdala. Na tomto světě na prodej je všechno. I čest a sláva. Všichni o tom ví. Jen čisté srdce, krásné lidské srdce, na žádném rinku není ke koupi. Na závěr promluvil autorův syn Petr Kábert, který mimo jiné řekl: přestože otec pracoval od roku 1945 v Praze, nejvíce přátel máme ve Slezsku a na Moravě. Moc si toho vážím a to je taky hlavní důvod, proč výstavy k jeho nedožitým 80. jsem připravil v jeho rodném městě Lunice nad Popelkou, dále v Opavě, Blansku a chystám další v Prostějově. Dovolte mi, abych na závěr poděkoval představitelům vašeho města, sponzorům a pracovníkům vaší galerie v čele s paní Ivanou Mašátovou. Za vše, co pro výstavu vykonali, a vám děkuji za účast a přeji příjemné poledne. Výstava obrazů, grafiky, kreseb a animovaného filmu akademického malíře Josefa Káberta byla v Galerii města Blanska otevřena do 10. září tohoto roku.